Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z pirátského Pixel Piracy. Jsme měli problém v minulém díle a několika minulých dílech a i v následujícím díle máme problém, že kapitán nám stojí na dešti a je celý mokrý. Že nám piráti jaksi kadí a nikdo to neuklízí. Jakože nikdo jako Horké třeba, který by to měl uklízet. Tady, o tom je mluvím, Horké. No, tak jsem se podíval, v čem je problém. Protože oni představili, díky novému patchi se objevilo i se objevila kadící mísa, na kterou by teda měli kadit, je tam, máme tam i toaletní papír a tak dále a tak dále. Problém je ovšem v tom, že jakmile si přidáte svou posádku do jiných skupin, který máte tady nahoře, jako Boarders, Gunners, Ship Crew a tak dále, jakmile máte svého uklízeče v jiný skupině než Ship Crew, tak vám prostě neuklízí bobky. A vzhledem k tomu, že Horké je uklízeč a má uklízet bobky a je zároveň střelec a já jsem ho dal do Gunner skupiny, tak mi prostě bobky neuklízí. Takže musíme přepnout do Ship Crew a... Horké, přestaň hrát ty karty a nestrapím mi tady. Mělo by to fungovat. Šup, jdeš. No, a už to uklízí, tak, no, hází to teda, no a výborně, už nemusí chodit ani na palubu, vlastně ty rybáři musí chodit na palubu. No super, takže to nám funguje. Kde jsme tady? Jsme tady na ostrově Items, tady jsme něco kupovali, že jo, vlastně morálka je na tom hodně blbě, takže než on to všechno uklidí a než se to všechno zlepší, tak jim všem zaplatíme. To myslím, že bude výborný nápad, peněz máme jako šlupek, takže není vůbec problém v tomhle. Tady máme zakopaný poklad, tady máme nějaký další ostrovy, my jsme tady, bychom se potřebovali dostat někam jinam, zkusíme to teďka na ostrov. Byli jsme tady, že jo. Ne, zkusíme to teďka na tenhle ostrov, pojedeme dál, tady musíme odevzdat ten quest, no. Ale tady máme další quest, takže to vezmeme takhle doleva možná. Uvidíme, co tam bude, na co narazíme, to záleží. Záleží na to, na tom, na co narazíme. Potřebujeme totiž město s tavernou. A s nějakou jako lepší tavernou, něco, kde bychom mohli naverbovat ty vojáky pořádní. Ale tady jich je teda, kolik mají života. Docela dost, jsou docela silní. Horké, hele, počkej, Horké, přestaň. Jo, počkej, já nemám koule. Ty dělový koule. Tak, můžeš už teďka? Dělej. Na, co, bobky. To byl blbej nápad dát uklízeče a střelce do jedné osoby, co? A já mám takový pocit, že oni ty koule dělový musí být ve stejným. Počkej, hele, pojď sem. Uklíď tenhle bobek uklíď. No, uklíď ho. Ne, ten nepotřebuju tenhle uklízet. Tenhle. No, uklíď ho. Dělej. Ork. Prostě asi nic, no, hele. Asi jakože... Ne, jo. Tak ne, no. Tak prej, jakože nechtěj uklízet. Jakože... Já ne. Tak jdem na ně, no. Ne, na tohle pojďte. Můžu střílet už... Oh, masakr. Oni mají taky zbraně. Střelný zbraně. Zapte je. My jsme silnější. Ježiš, to je masakr. Ono to furt nejde přibližovat, to je blbý. Ale, kapitán je na tom blbě. První pomoc pro kapitána. Trošku krabího masa. Hrozný masakr. Vůbec nevím, jako nestíhám sledovat. No, výborně. Tak. Nějaký prašule tady. No, už trošku zlepšili ty.
ty odměny. Co je tady? Jo, tady jsou ty lemstikaři. No tak jdeme zase zpátky. Hele, můžeme udělat teda tohle z toho zatím, aby jsme Horkému trošku ulehčili tu práci. Bude fungovat i tohle? Nebude fungovat tohle. Musíme udělat tohle. Tak, musíme udělat tohle. Já zase nechci, aby nám... Aha, ještě tady. To je trošku takové nešikovné, ale svůj účel to splní. Myslím si, že více než dobře. Co tady? Tady ne, tam dáme zeď normálně asi nějakou, co to je, wood wall. Co? Jo. A je dobrý, je v pohodě. Tak. Všechno je to postavený zase, aby nikdo nám nespadl do vody. Všechno je to dobrý. Horké začne uklízet. Tak, Horké, uklízej. My jsme si všechno nazbírali. A myslím, že můžeme zase vyplout někam jinam. Ne, world map. Ale tady máme piráta. Jdeme na něj. Tady nikde nebyla taverna, co? Tady jsme byli, tam nebyla, tady taky ne. No, tady jdeme na piráta. Jdeme na setkání s piráty. Tam by mohlo být něco zajímavého. Zase prší. Ještě do podpalubí. Ty cesty jsou ale strašně krátký teďka. Předtím byly moc dlouhý, teď jsou zase moc krátký. Hele, to je slušná loď už. Horké, ale střílej! Ne, to byl fakt debilní nápad. Uklízeče a střelce v jedné podobě. Prostě, a ještě to dát Horkému. No, ono na ty lodě, ono to, jim to stejně moc nic neudělá, protože se to nedostane jakoby do toho podpalubí, že takovou ledělovat. Ale budou na nás útočit, nebo jako co? Musíme zase útočit my na ně. No tak jo, no, tak jdeme nahoru. Jsou všichni vyléčený? Jsou všichni vyléčený. Dobrý. Zase, kdo jde zase jako poslední? Adrian, tyhle. Ty máte obrovský shooter, nebo co to bylo? Kladivo. Ten jde na dva. Kdo to je? Brian si dal dva. A ne úplně teda. Kdo krvácí? Sakra, někdo nám krvácí. Ajku, ty vole, nekrvácej. Neumřel nám nikdo? Neumřel nám nikdo. Můžeme zajmout loď, ale to samozřejmě nechci. Ale tady mám nějaký zlato. 6 zlaťáků, no to je krásný. Papouška. Zabijeme papouška a... Papoušek na nás útočí! A máme peříčko z něho. Tak to tam nic nebylo. Ale tady byl nějaký skillbook, co to bylo? Map reading, no. Mě zajímalo, jestli se ty skilly tak nějak jakože násobějí, když jich budu mít víc. Nezapomněli jsme na něco asi, ne? Dobrý, všechno jsme vzali. Tak. Plunder, 438 zlaťáků, nádherný. A můžeme zase teda jet. Ship setup. Nemůžu teďka vlastně, nemůžu. Jsem na moři! Blbče, každý díl to děláš. pojedem dál, tady vlastně nic není už, pojedem dál. Zkusíme to v oběd, tam třeba najdeme nějaký další věci. Plácáme se tady furt dokola. Já potřebuji ale zvětšit tu posádku, potřebuji najít někoho, se nějaký další piráty, ale potřebuji silnější, že? Když pojedu do toho základního města, do prvního, tak tam je, nebo do toho levelu 1-2, tak tam jsou strašně slabí ty piráti a... Ježiš, to je easy.
tam prostě jaksi to verbování moc dobře nefunguje, jak jsme si všimli minule, že jo. Zůstal nám, kolik jsme jich naverbovali? 3, 4 nový piráty? Zůstal nám jeden z nich? Přestřelka. A už jde do tuhýho, už jde do boje. Tady druhá vlna na nás jde teda. Brian se zase vrhl dopředu. Co hrozný. O, 9, co to bylo? 9999. To bylo nějaký úplně... Cože? Že zase klesla morálka někomu. Ale tady je truhla. Truhlu vezmeme. Super. Tak a tady je ten oheň. To mu zvedne morálku, ne? Nezvedne? Už si to použil. Ne. Maso? Žádný maso. Škoda. Jsme na ostrově, takže si dáme co? Takže si dáme trochu jídla. Ale máme tady citrus. Výborně, už přidali nějaký popisky, i to je super. Sea biscuit. Can be eaten unprepared, recovers 30% hladu. Dáme si tohle a dáme si rybu si dáme ještě. Tak. Tak, všichni zpátky na palubu, toaletní papír nám už zmizel a mísa na bobky je plná. Horký už to tak nějak víceméně uklidil. Ještě musí tady pouklízet na té palubě ty bobky. Proč neuklidí všechno na jednom místě a pak nejde? To vůbec nedává smysl, jak to uklízí. Další ostrovy, hele, jdeme na setkání s piráty. Jdeme na setkání s piráty a uvidíme, co nás čeká. Já potřebuji to město. Město musíme objevit. Jinak to nevidím. Jinak to bude blbý. Jinak to bude hodně blbý. Nemůžeme s takhle malou posádkou někam dál postupovat. Když je teda extrémně dobrá. Hele, ty už jsou silný, ty bláho. Ty už jsou silný. Jsi připravený Brian s tím šutrem. A oni mají kanony, ne. Sakra. Pojďte dolů. Střílej na nás. Sakra, poškodili nám náš trup. 92% ship HP. Počkej, jak to, že ryť fáze už skončila? Sakra, zautočte! Au! To není fér, já mám střílet kanony. Tohle bude teda docela blbá bitka, uvidíme. Zastřelte je všechny, pobijte je! Wow, co to je? On střílí dělem i na palubě. Jak jsme na tom? Někdo umírá? Zatím to nevypadá. Masakrujeme je. Všichni jsou naživu. Je na tom někdo blbě. Clement trošku. Počkej. Ne, dobrý, Adrian je tady. Myslím, že jsem ztratil Adriana. Jo, vidíš, já tady mám Ace Recovers 50% života. Já mám těch skillbooků ještě spoustu. Já je musím všechny nějak využít. Ale 7% HPček, to vezmeme vajíčko, to nám tady se jim překáží. A malý elixír vezmeme tak. Tahle loď je fakt pěkná, ale. Hele, já bych jako pravdu řekl, tak ta loď se mi fakt líbí. Co vy na to? Protože... Si říkám, že bychom ji mohli vzít. Hlavně bych rád
vykoumal, jak se to, jak, co se stane pak s těma věcma. Jsou hladoví hoši. Zase mají kurdě, tak... tak to zkusíme, hele. Dáme capture. Are you sure you want to capture? No. Yes. No, yes. I'm sure. Já to věci asi ztratím, co? Co tam mám? Uvidíme. To je jedno, můžeme nakoupit znovu, máme peněz. Jasně. A jo, získal jsem to zpátky, super. To je loď. Takže, no jo, teď je problém, ale že nemáme, ne, ship setup, no, ship setup, ale ne, já potřebuji na ostrov. Ostrov, musíme najít ostrov. To si šlákavý, ale potřebujeme sem. Třebuji ostrov, protože potřebuji dát na palubu nějaký jídlo. Protože oni vlastně zase zakázali, že nemůžu to jídlo dávat, když půjeme někde na moři, nebo když jsme na setkání na moři. Dřív to, ale pojďte dolů všichni, ať na vás neprší. Protože dřív to vlastně nebylo potřeba, nebo takhle, úplně za začátku to nešlo, pak to šlo a pak to zase nešlo. Nebo teď to zase nejde. Vstupovat do tohohle ship setupu, food a tak dále. Sea biscuits, ty můžu jíst nepřipravený, dobře, tak ty si tady dáme. Oni by se ovšem měli najíst. Je tam spousta porcí, takže oni se napapájí hezky. Ship setup, deko, až tady to máme. Jo, to by... Tak. Ne, co? Proč? Zpátky. Tak, super. Tak. Nějaký kanony tam máme. Hele, a nemusí to být úplně u toho, teda, aby jsme měli teda jakože jasno. To dáme sem. A jasný, přece to musí být tady. Tohle je na ty zlaťáky, tak to dáme sem. Co je tohle? To jsou hrací karty. Kde může být taková jakoby kajuta? To můžeme dělat tady. Tady budou hrát hoši. Co to je? To je plachta. Aha, já chci ale deko, já chci stůl. Co je tohle? Bow spirit and... To je tohle? Aha, to je jako úplně. Můžeme to udělat takhle. Takhle. A deko. Já chci stůl. To je sail. Kde je stůl? Jsme přišli o stůl. A jestli to je jediný, o co jsme přišli, tak mi to vůbec jako nevadí zas tak, ale... Asi jo. Ne, to je, no píšou, že to je plachta, tak je to plachta, když to vypadá jako stůl. Tady stůl není. To je jedno. Dáme si tam ještě nějaký jídlo? Jídlo si tam už dávat asi nebudeme. Tak, jak je na tom, jak, co je ta morálka zase? No přišli jsme o pár věcí teda, myslím, že. Zaplatíme. O pár věcí jsme přišli teda. To si myslím, že jo. Kam jdeš, kapitáne? Jdeme. Ježiš, tady je... Co to, kdo to tady je? Divoký muž. Samotný. Divoký muž. Chudák. No. Teď. To budou kostlivci, ne? No, jasně. Dobrý, pohoda. Ike si to tady dává hezky, jeden na jednoho. Kraba zabijeme. Jo, ale maso z něho nespadlo. No. Už nemůžeme. Z tohohle taky nic nespadlo. No tak jdeme zpátky. Jdeme zpátky a... Teda ten stůl mě trošku mrzí. A počkej, a co jako obraz a takovýhle věci? Deko,
No to mi... Kolečkem se přesouvám, ty bláho, v tom. Mezi nima, ale... Tak stůl a obraz a takovýhle věci, to jsme přišli, no. Nebo to je někde, kde... Jako nevím, kde. Ship setup ještě, food. Musíme tam naházet jídlo, protože nevíme, kdy budeme teda... Jakože... Jakože v situaci, kdy nebudeme moc použít, nebo zase nebudeme moc tam naházet nějaký jídlo, ship setup, ne, world map, jedeme. Co to je, zase ostrov, pojedeme doleva takhle, na to kašleme, pojedeme sem. Uvidíme, už možná se třeba blížíme k nějakému městu tam, už by to chtělo. I když zase si říkám, že bychom měli spíš jet jako dál do těch vyšší, na ty vyšší levely, tam je spíš možnost, že najdeme nějaký město jakoby větší. Oh, tady je a jsou všichni slabí, tady tam není. Ale teda ten Ike vůbec nestří, teda ten horké, no jasně, on ne... jo, já už to chápu, no. On neuklízí, protože není daný v ship crew, ale když je daný ship crew, tak nestřílí, protože není daný v gunner. Takže my mu musíme... To byla pěkně debilní kombinace. Takže my mu budeme muset Cannon Mastery odstranit. No, je to zbytečný úplně, že jo? A dobře, nebudu jak idiot furt přepínat mezi ship crew, gunner a takhle. To je úplně k ničemu. A... Počkej, ale Clement je ten... Gunner, Cannon Mastery, Clemente, ty můžeš střílet. No super. Ježíš, kdo se to tam vydal? Horké, ty blbč. Jsem na tebe naštvaný, ale nemusíš se vydávat na sebevražednou akci. To fakt jako ne. Ježišmarja. To jsou různý masakry. Tak, banánky nějaký, je tady něco, není tady nic, dobrý. Ježišmarja, to jsem ani nechtěl zabít. Dobře, level 16. Ježiš, to máme talentů, to si necháme pak na příště, já jsem se nechtěl podívat, nemáme tady něco, čemu můžeme ještě vylevlovat. Jo, to je 200 morálka. Ježiš, to máme těch tížek, to bude všechno. Já jsem chtěl tohle, že jo, a já mu... Jak mám jako... Jo, takhle, aha, klikat na to. Tak to je zajímavý. Nemáme tady něco, čím bychom mohli zvednout XP? Tady, jo, tohle. A tomu dalo fakt hodně. Dobrý. Tak jo, já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Pixel Piracy. Máme krásnou novou loď. Už jsme trošku přišli na to, jak to funguje všechno. Nevím, proč je nahoru, proč je oba nahoru. No to je jedno. Tak jo, ještě jednou díky a my se uvidíme zase příště. Tak čau.